Vemu tenhle nožík a rozcupuje. Čus lidi, já vás zdravím u dnešního videjka, teďka to bude ze hry Control a je to slušná hra. Neumím anglicky, nebudu vám nic překládat, jinak teďka jsme u bose prvního. Zabijíme jakoby ovládající lidi, který možná ovládl virus. A dál, nevím, jsme holka, detektiv, vybíráme, nevím, důkazy o tom. A jdeme to teda nějak, je tam sejmout, když mi to moc nejde a už jsem prohrál, ale už jdeme na to. Točíme. Víme i kouzlo, jo. Musím se hlídat. Vypadni, rychle vypadni. Sejmi ho! Já to nedám. Myslím, jak to dáme. My to dáme. Je to prostě hardcore, jako hardcore v prdeli, tak... Vemu tenhle nožík a... Rozcupuje! Ale pokračujeme dál. Napijem se. Upravím obočí. A hrajem dál. Tím to musíme dát. Proběhnem, nezbíráme žádný důkazy. Jedem dál. První vystřílíme do něj co nejvíc. Je. Ale ani... ze zadu, ale prostě neumím se krýt. Ani to skoro nejde, si myslím. Sorry. Kamero, já vím, že jsou potíže teďka, ale musíme to zvládnout. Aha. To mě ani nenapadlo, jo. Tady to něco takové udělat, jo, to mě nenapadlo. Náhodou asi nebudu moc. Víme, jak na to a my to dáme. Tady je tam zrám. Když jsme to vyhráli. S tím, že jo. Zabereme si takové ty předměty, co tady ležejí, co se k nám hrnou a... Shazam! Další reklama. Sorry za tady to videjko, ale je to videjko narychlo, protože vybral jsem si takový tu hru. Jde už není nevyšlo videjko, ani to se vůbec o nic nesnaží, jo, pořád jen já, tak asi tak. Máme nějakou baterku? Ne, už tady něco zmáčknout, ale projdeme si tady, jo. Nic. Please,
A nemám ani zbraň. Nic. Jo, tohle je mapa, jo. Tam ty jsme ještě neprozkoumali ty místnosti. Tak jenom tady už jsme už byli, takže se vrátíme zpátky. On to poznal, jo? Nemůžeme. No. Ale máme tady outfit už dokonce, už si můžeme opravit i postavu a další pičoviny, takže. Jo, takhle. Ok, para. Asi takhle. Emily Pope. Emily Pope. Jsem já. Moc světla? Co to je větší tmu? Větší tma nastala. Ne. Takový je víc líp, když se to hodí. Ta okolní tma a tak postupně. Nechci dělat reklamu, ale musím říct, že pijte matony, matony vás osvěží. Teďka ty nápisy možná obrácení, protože to je jako zrcadlo, jako ne zrcadlo. Je jedno, prostě. Matony vás osvěží, pročistí a uvolní. Budete tak uvolnění, že matony vás zachrání. A já se jdu napít. Ne, jedině maturem. A nebo. RC Cola Zero. Je to Zero? RC Cola vás zachrání před. Vyhotrovatní. Dehydratací vás zachrání RC Cola. RC Cola, protože to dělala svýma vlastníma rukama, vlastnoručně, tady ta ženská. Tady ta, víte? Tady ta ženská. A zachrání vás před uhynutím. Pijte a kupujte. Co nejdražší koli. Proč? Aby vám narostl pupek. Sorry, že jsem teďka jako nešel jako do hry, ale až teprve můžeme jako celkově hrát, tam to bylo jen tak zbytečně a nudil jsem se. OK, už najednou žijete všichni. Clean, clean the his corported again, again. Nevím. OK. A už jsem se vrátil jako do času, kdy všichni jsou nakažení a Exu Central. Ne, tak nějak. Tak nějak. Kudy?
Zkusíme ten, tu chodbičku přes ten Diary of Food. Nejde. Tak jo. Hele, tady je nic. My jsme vykradač duší. Máme věčko. Já bych to teďka ukončil. Nechal bych si to na další díl a už možná v českých titulkách a budeme číst. Jestli vás to bavilo, dejte like, odběr, dejte video proto. No, ne proto. Chtěl jsem si to zahrát. A hlavně, aby vyšlo nějaký videjko. Abyste nedali... dislike. Ne, dávajte dislike klidně, ale hlavně dejte odběr a zvoneček. Můžete být i hejtovaní lidi, kteří hejtou jenom nás, ale nám nevadí. Čus, jebejte. Vedujenci! Shazam!